USA sužuje opioidová krize. Ročně zemře na následky užívání opioidů 70 tisíc lidí. Většina z těchto mrtvých jsou uživatelé takzvaného fentanylu anebo jiných drog, do kterých byl fentanyl úmyslně přimíchán. Tento problém je ve větší či menší míře ve všech velkých městech USA. Zejména ale závažný také ve městech jako Baltimore, Filadelfie a nebo San Francisco. V těchto městech můžeme najít takzvané zombie čtvrtě. Co to znamená? Tady v těch městech jsou určitý čtvrti, kde můžeme nalézt uživatele tady právě té jmenované látky fentanyl, kteří jsou v nepřirozené póze ustrnulí bez pohybu. Tady vám ukážu pár záběrů, abyste viděli, jak to vypadá a abyste si pod tím něco uměli představit. Jsou to v celku takové surové záběry, bohužel, ale je to realita některých velkých měst. Proč ale zrovna fentanyl? A co ten fentanyl vlastně je? Tak to si řekneme v tomhletom videu. Problém s opioidy začal v USA zhruba v 90. letech 20. století. Tehdy farmaceutická společnost, která se jmenovala Purdue Pharma, doufám, že to vyslovuju správně, tak uvedla na trh nový syntetický opioid, oxycodon, to je účinná látka, tehdy to bylo prodávané pod obchodním názvem Oxycontin. A tady ta látka byla doporučována lékařům jako lék, který velmi dobře tlumí bolest a není na něho vytvářena závislost. Lékaři tedy tady tu radu nebo výzvu té farmaceutické firmy přijali a ten lék se poměrně rychle rozšířil mezi širokou populaci. Byl velice předepisovaný. Nicméně se ukázalo, že tady ta reklamní kampaň byla lživá. A na ten lék, na oxycodon, tak samozřejmě, tak jako na jiné opiáty, jak už dnes víme, závislost samozřejmě vzniká. To šlo ruku v ruce i s jedním takovým nešvarem, který v Americe přetrvává dodnes, a to je v podstatě to, že pokud máte ne tak dobré pojištění, což je většina lidí, protože ty dobré pojištění, myslím zdravotní pojištění, tak jsou velmi drahé a tady to základní pojištění tak vám většinou hradí, řekněme, pouze pilulky. Nehradí vám operace nebo ve nějaký velmi malý míře a většinou vám zaplatí jenom za ty prášky v uvozovkách. Když mají potom lidé chronické bolesti zad, kyčlí, kloubů, tak mnohdy jim nezbývá nic jiného, než prostě brát tady ty léky na bolest, protože si tu operaci třeba kyčle nebo kolene nemůžou dovolit. To jsem ale malilinko odbočil. Tady vidíte možná ten problém, proč právě se tady ten Oxycontin začal předepisovat v tak velké míře. Potom, co se ukázalo, že tady ta kampaň byla lživá, tak tady ta firma musela platit těm lidem velký odškodní, byla žalována a nakonec skončila v insolvenci a zkrachovala. Nicméně to není úplně ten hlavní point. Hlavní point je, že najednou bylo na americkém trhu spoustu lidí, kteří potřebovali opiáty, protože na nich byli závislí, protože jim je předepisoval lékař. Vláda se k tomu postavila trošku svérázně a řekla, to je závislost a to my řešit nebudeme. Jediný, jak se vyřeší závislost, je abstinence. Což do jisté míry měli pravdu. Nicméně u silně závislých lidí, což opiáty samozřejmě vyvolávají, silnou fyzickou a někdy i psychickou závislost, tak těmhletým lidem se musí pomoct, protože v momentě, kdy jim nepomůžeme, tak oni tu svoji závislost neumí zvládat. Jo? Jako definice, nebo nechci říct úplně definice, ale jeden znak závislosti, tak je to, že se vám mění do určitý formy struktura mozku a vy neumíte to svoje bažení, tu touhu po té látce v podstatě ovládat, řekněme nějakou silnou vůli třeba. To znamená, že tu vzniknul obrovský problém a tyhle ty lidi, kterým najednou vypadnul přísun toho opiátu, tak jim nezbývalo nic jiného, než se obrátit na černý trh, kde se samozřejmě s opiáty obchoduje, protože samozřejmě opiáty způsobují blažené pocity, jak jsem řekl, tlumení bolesti a tak dále, prostě mají tady ten účinek. No a samozřejmě pokud najednou tady byl
byla takhle velká poptávka po opiátech, po těch drogách, no tak samozřejmě s tím narostl i ten černý trh, celku logicky. V roce 1960 tak belgický chemik Paul Janssen syntetizoval novou látku. Syntetizoval látku, která se jmenuje fentanyl. Tady ta látka je samozřejmě opiátové povahy, tak jako, jak už jsem zmiňoval, ten oxykodon, nebo třeba typicky můžete znát morfin, což je přírodně se vyskytující látka v máku setém. Tady ta látka byla, tu, co syntetizoval Paul Janssen, byla čistě syntetická látka, opioidní struktury a její výhodou, nebo to, co ji dělalo jako použitelnou v medicíně, bylo to, že je zhruba 100krát silnější než morfin. Morfin, co se týče opiátů, tak to je taková jednotka, od které se všechno odpichuje. Vždycky, pokud přijde na trh nový opiát, tak se vždycky říká, tak se porovnává s morfinem. Což samozřejmě otevírá prostor, aby se tady ta látka používala v medicíně. Samozřejmě na tlumení bolesti, při operacích a tak dále. Tahle látka se ale používá i v jiné formě, a to ve formě takzvané náplasti. Jak to funguje? Máte náplast, ve který je obsažená tady ta látka, ten pacient si ji přilepí velice často na rameno, a ona vlastně tady ta látka difunduje přes kůži, dostává se prostě přes kůži do organismu. To má potom velikou výhodu v tom, že tady ta náplast může být přilepená až 3 dny a v průběhu 3 dní tak uvolňuje fentanyl do našeho organismu. To znamená, že může tlumit bolest až 3 dny. To je velice komfortní pro pacienty, kteří trpí chronickýma bolestma. Třeba já osobně, tak jsem fentanylové náplasti používal poměrně často, a to teda hlavně u pacientů, kteří byli onkologicky nemocní a trpěli bolestma. Může se to ale použít i v jiných indikacích, i když v těch jiných indikacích, tak tam samozřejmě opatrně pořád musíme myslet na to, že tady ty látky vytváří závislost. Tady ty fentanylové náplasti tak začaly být poměrně široce rozšířený. Používají se samozřejmě v hospicech, kde jsou nevyléčitelně nemocní, používají se na onkologiích, kde jsou samozřejmě onkologičtí pacienti, používají se v nemocnicích. Tady ty fentanylové náplasti samozřejmě tak se vyhazujou někdy třeba o trošku dřív, než by musely být, a samozřejmě i když se vyhodí po těch 3 dnech, tak jak to má být, tak v té náplasti zbyde trošku té látky, toho fentanylu. Toho využil samozřejmě černý trh, využívá toho tady v České republice a využívá toho i právě v USA, kdy tady ty fentanylové náplasti se začaly různě pašovat, prodávat. Ty lidé třeba vybírají popelnice před těma onkologiema, před těma hospicama, před těma nemocnicema a soustředí se právě tady na ty použitý fentanylové náplasti. Někdy to může fungovat i tak, že je tam prostě volný přeprodej. Lékař píše nějakému pacientovi tady ty náplasti, pacient je potom prodává na černý trh a neužívá je. To jsou všechno problémy, které jsou tady s tím fentanylem asociovaný. Čili od 90. let máme trh v USA, ve kterým je velká poptávka po opiátech. Samozřejmě dochází k pašování morfinu, jiných opiátů a do jisté míry tady ten trh sytí i tady ty fentanylové náplasti ve velké míře. V tuhletu chvíli, pokud tady máme lidí, kteří jsou už závislí, řekněme, na tom fentanylu, právě třeba skrz tady ty náplasti, tak to vytváří už zajímavý trh pro drogový kartely. Jako první se naučili syntetizovat fentanyl v laboratorních podmínkách mexický kartel. To už dneska víme, že oni v podstatě umí tady ten fentanyl uvařit v laboratoři. Víme taky, že ty prekurzory, to znamená látky, ze kterých se ten fentanyl vyrábí, tak dodává do jisté míry Čína.
Čína trochu využívá toho, že některé ty látky nejsou zakázané. To znamená vývoz, řekněme, a výroba látek, ze kterých se může, ale i nemusí vyrobit ten fentanyl, tak je legální. To znamená, že oni to vyrábějí a posílají to, řekněme, všude po světě. Pak si to koupí třeba ten mexický kartel, anebo třeba nějaký pašeráci, výrobci drog právě v té Číně a dokážou si tady ten fentanyl vyrobit. Ten fentanyl má pro ty kartely poměrně dobré vlastnosti, protože pokud chcete dělat morfin, tak potřebujete mít velký plantáže, potřebujete mít hodně máku, tam to musí farmáři sbírat. Tady ten fentanyl ne, ten se dá uvařit prostě v nějaký laboratoři, pokud máte chemika, pokud máte lidi, kteří ví, co dělají, vybavení a ty prekurzory, tak to dáte dohromady. Další věc, kterou jsme si řekli, je, že fentanyl je 100krát silnější než morfin. To znamená, že je poměrně velký rozdíl, jestli budete přes hranice pašovat 10 kg morfinu anebo 100gramový sáček fentanylu. To je poměrně velký množstevní rozdíl a samozřejmě tady ten rozdíl se dá poměrně dobře využít, že jo? Není to tak objemný. Co se týče účinku, jak jsme si řekli, tak zhruba 100 gramů fentanylu odpovídá 10 kilům morfinu. Co se týče účinnosti, je to podobný. No a teď proč je to teda vlastně takový problém? Tak přišla na trh nová droga, to už jsme viděli 100krát možná, ta droga přijde, nějak se usadí a je nějakým způsobem užívaná, způsobuje nějaký problém. Proč zrovna fentanyl způsobuje tak tolik úmrtí? Proč zrovna fentanyl je tak nebezpečný? Je to z toho důvodu, že tady ty náplasti, nebo vysvětlíme si to například u těch náplastí, tak já vemu tu náplast, tu použitou, anebo v ideálním případě teda nějakou tu koupenou a nepoužitou a vyvařím ji. V momentě, kdy ji vyvařím, tak se z ní extrahuje ten fentanyl. Já to potom můžu, nebo já úplně ne, ale ty lidi, kteří to tímhletím způsobem zneužívají, tak to potom můžou intravenózně aplikovat. To znamená, oni to vyvaří, nasajou to do stříkačky a prostě si to pustí do žíly. Vzniká tu ale obrovský problém. Když se sbírám 4-5 tady těch náplastí použitých, vyvařím je a tedy nasaju to do té stříkačky, tak já nemám absolutní kontrolu nad tím, kolik tam té látky je. Jak dlouho ta náplast byla přilepená? Kolik se z ní vstřebalo, kolik se z ní nevstřebalo? V jakým množstvím vody jsem to vyvařil? To znamená, jak vysoce mám koncentrovaný roztok nebo ne? To je vlastně ten zásadní problém. To znamená, že když ty lidi vyvaří tady ty náplasti, oni absolutně nemůžou vědět, kolik tam toho fentanylu mají. Další problém je, že rozdíl mezi účinnou dávkou fentanylu, to znamená, která vám navodí ty účinky, které chcete, to znamená analgetický účinek, takový to oblouznění, prostě euforie, mezi účinnou dávkou a smrtelnou dávkou, čili letální dávkou, je poměrně malý rozdíl. To znamená, že ty lidi se musí jako trefit do toho momentu, kdy ty látky bude ani ne moc, ani ne málo. A v momentě, kdy se netrefí a do ty žíly si tam toho pustí hodně, víc než by měli, no tak může dojít k předávkování tím fentanylem a to se potom projevuje, laicky bych mohl říct, že ty pacienti nebo ty lidi usnou, spadnou do kómatu a zastaví se jim dech, to znamená udusí se. Jo? Opiáty obecně způsobují dechový útlum. Jakýkoliv opiát, oxykodon, morfín, fentanyl, jakýkoliv opiát. Dechový útlum je velký problém, přestanete dýchat. A to je ten důvod, proč je ten fentanyl tak nebezpečný. To znamená, že neodhadnete vlastně tu dávku. Já třeba osobně tak jsem měl možnost i s fentanylem pracovat. Měl jsem možnost pracovat i jako s celou paletou opiátů. Nicméně v těch lékařských podmínkách je to o dost jednodušší v tom, že já dostanu, dejme tomu, ampuli a v té ampuli tak mám přesně definované množství, kolik tam toho fentanylu je. To znamená, že já vím, že to účinné rozmezí je od
od tolika do tolika a v té ampuli mám třeba, řekněme, tu počáteční dávku. To znamená, že já, když začnu tou jednou ampulí, teď mě neberte za slovo, já přesně nevím, kolik má teď ampule fentanylu v sobě množství té látky, jo? Ale vím prostě, že třeba když podám půl ampule nebo jednu ampuli, takže se plus minus dostanu na tu účinnou dávku, kterou potřebuji, abych tlumil třeba, řekněme, tu pooperační bolest. Tohleto ty lidi, ty na té ulici udělat prostě nemůžou. A samozřejmě, když to vyrobí ten fentanyl někde kartely nebo to uvaří někde v Číně, tak samozřejmě nemůžeme vědět, jak čistý se jim ten produkt povedl, kolik tam toho vlastně, jaká je vlastně koncentrace. Je to samozřejmě nelegální látka, to znamená, že tam se to nedá nikterak kontrolovat. Další problém, který je v Americe, tak je, že tady ten fentanyl tak se přimíchává záměrně i do jiných drog. Například pašovaný Xanax, což je diazepam, nebo třeba extáze, nebo třeba i pervitin. No a samozřejmě, pokud ty lidi byli zvyklí na tu svoji drogu, dejme tomu, a najednou tam přišla úplně jiná droga, o které tam vlastně jako neměli ani zdání, že tam je. Ty lidi třeba byli zvyklí brát pervitin, brát kokain, brát extázy a najednou prostě dostali tu drogu, kde byla přimíchaný ten fentanyl. No a samozřejmě tak se lehce může stát, že ty lidé toho vzali prostě hodně a nepředávkovali se tou drogou, na kterou jsou zvyklí, ale na následky toho, že tam prostě byl přimíchaný ten fentanyl, který jim způsobil dechový útlum a oni zemřeli. Takže to je další problém, který v té Americe mají. A samozřejmě do určité míry tak se týká i nás, České republiky, kde fentanyl už je, jsou tady fentanylové náplasti, používají se a samozřejmě jsou tady i závislí na opiátech. Takový jeden příklad z praxe, tak když jsem měl teďko nedávno stáž na záchrance, tak právě tam byl přesně člověk, kterýho jsme křísili po předávkování vlastně fentanylovýma náplastma, takže jsem to viděl přímo v praxi, ale mělo to šťastný konec. Nevím teda krátkodobě ano, jak ten pán dopad do budoucna, to bych moc pozitivně neviděl, ale není na mě soudit. Podle mýho názoru, tak ten problém těch drog v té Americe není úplně problém těch drog jako takových, nebo nemůžeme z toho vinit ze 100%. Byl udělaný takový pokus na krysách. Já vím, že krysy nejsou lidé, nicméně máme určitý podobné vlastnosti. A ten pokus spočíval v tom, že vzali krysu a nabídli jí 2 roztoky. V jednom tom roztoku tak byla čistá voda, prostě obyčejná voda, a ten druhý roztok tak byla voda s drogou. Konkrétně tuším, že to byl kokain. A v momentě, kdy ta krysa byla zavřená v malé kleci, neměla tam kamarády a neměla vlastně co dělat a neviděla jakoby smysl života, tak měla tendence tu drogu brát. To znamená, že se rychle stala závislou na tom kokainu. V momentě ale, kdy jsme vytvořili v těch experimentálních podmínkách takzvaný krysí ráj, těch krys tam bylo hodně, měli tam prolejzačky, měli tam spoustu schovek, bylo to velký, nestrádali nikterak ani, že by byli nějak rušený nebo že by měli málo potravy, tak afinita k tomu kokainu byla naprosto minimální. Většina těch krys tak používala normálně tu vodu a toho kokainu se žádná z nich moc nedotkla. To můžeme do jisté míry aplikovat i na lidi. A já si myslím, že to dává poměrně perfektní smysl. Pokud jste běžný americký bezdomovec, tak můžete mít dluhy, které nejste schopný splácet. Práci si nenajdete, nikdo vás nezaměstná. Byt je pro vás luxus, který si nemůžete dovolit, ať už pro nájem nebo koupy. Jste na ulici, stýkáte se s narkomanama, žijete v nevhodných podmínkách a ta společnost vám vlastně nemá co nabídnout. V takovémhle stavu mysli je pro vás
všední realita, prostě nepříjemná, otřesná. A podle mýho názoru mi to dává docela dost velký smysl, že tady ty lidi se snaží prostě najít únik z té všední, ošklivé reality někam jinam. A tohle jim může prostě nabídnout ten fentanyl, respektive teda ty opiáty, který dokážou změnit stav mysli do takové míry, že vlastně tu realitu úplně zapomeneme a pohybujeme se někde ve svojí hlavě, někde v nějakým příjemným koutku, v příjemném světě. Nechci říct, že to tak skutečně je, že tohle je ten problém a fentanyl je jenom jako nějaký přidružený problém. Já si myslím, že tady ty problémy se prolínají, ale ve výsledku, když se potom dají dohromady, tak vytvoří to, co v té Americe teďko je, což je 70 000 smrtí každý rok. Mimochodem, nově zvolený americký prezident Donald Trump tak právě deklaroval ty cla na Kanadu, na Mexiko, na Čínu a to odůvodnění bylo právě řešení problémů s fentanylem. Upřímně si myslím, že to není úplně ten důvod, proč zavádí ta cla, že to je jenom jako nějaký zástupný problém, aby to měl na co v podstatě svalit, protože pokud chcete řešit drogový problém, tak samozřejmě musíte to řešit s těma zeměma, ze kterých se ta droga dostává k vám. To znamená, že musí tam dojít k dobrému dialogu na úrovni vlád, to znamená komunikovat s Mexikem, komunikovat s Čínou, domluvit se s nimi, aby ty prekurzory nevyráběli, větší třeba boj proti těm pašerákům a tak dále. Tím, že uvalíte cla, tak tím, jako bych řekl, že toho moc nevyřešíte, protože těm pašerákům je to vlastně stejně jedno, ty žádný clo jako neplatí. Ale do toho nechci úplně zabíhat, nicméně jenom je tady vidět, že ten fentanylový problém v té Americe skutečně je, že to je velký problém, že to není něco jako zástupného, nějaký jako minoritní problém, který bychom jako nemuseli řešit. Ten problém je tak velký, že se do toho vkládá i samotný prezident. Takže uvidíme do budoucna, jak tohle to vyřeší, anebo taky nevyřeší, co se tam bude dít a kam to vlastně povede. Já doufám, že se vám video líbilo, že vám hlavně něco dalo, že jsem vám třeba řekl něco, co jste nevěděli a budu rád, když mi sem hodíte like, budu rád, když mi dáte odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se a čau.